Sobotní generálkou proti St. Peltonu jsme završili přípravu na jarní část sezóny. S přípravou panuje velká spokojenost, všechny cíle a včetně soustředění, které jsme si naplánovali, se nám podařilo naplnit. Kluci pracovali s velkou chutí, s velkým nasazením. Jediná kaňka na té přípravě jsou dvě dlouhodobější zranění, Tomáše Černýho a Radima Machaly. Dařilo se nám hlavně v ofenzivě, vstřelili jsme z 8 utkání 27 branek, ale ještě máme velké rezervy v defenzivě, kdy jsme obdrželi 17 branek, což je na kvality tohoto týmu veliký číslo. Z 8 utkání jsme 5x vyhráli, 3x jsme prohráli, ale musím říct, že ta forma hlavně v posledních zápasech pomalu graduje a věřím tomu, že jsme dobře připraveni na odvetu teďka na jaře. Hned v prvním kole nás čeká Zarputilej, silný soupeř, Opava. Už utkání na podzim bylo pro nás takovým velkým testem z hlediska hlavně silové připravenosti, ale věřím tomu, že tento zápas vládneme a nastartujeme tak, jak na podzim, vítěznou šňůru a bude se nám dařit stejně tak jako na podzim.